Navzdory aprílovému počasí se o posledním dubnovém víkendu v areálu Žilevského kláštera sešlo několik desítek návštěvníků. Dneska tady probíhá jarní festival malých pivovarů v Žilevském klášteře. Je to první, můžeme tomu říkat, i nultý ročník. Je to jednodenní akce. Jsou tady 4 pivovary, tedy samozřejmě náš pivovar, pivovar Čechovka z Havlíčkova Brodu, pivovar Kozlíček z Horní Dubenek a rodinný pivovar z Pacova. Na výběr je tady nepřeberné množství piv všech myslitelných pivních stylů a zvolili jsme kvalitní hudbu, to jest ráno byla dechovka, odpoledne swing, k večeru funky a jazz a večer samozřejmě Big Beat v podání skupiny Moby Dick Zumpolce. Během dne se konalo hned několik pivních soutěží, jako například hod sudem do dálky nebo soutěž v pití piva. Tak, na zdraví a připravíme se. 3, 2, 1, start! Jedeme na videa, jedeme! Slušné. Byl bych strašně rád, kdyby to byla tradice. A na příští rok už bych plánoval 2denní akci s 6 pivovary a s větším a silnějším hudebním obsazením. V resortu Klášter Želiv se konají i další akce. Více informací se návštěvníci dozví na webových stránkách www.zeliv.eu. Pro Videodeník Česka Monika Chmilová. Ještě jednou moc děkujem Jazz Pilgrim, Lukáš Kmoch, František Kubík, David Valenta, Jarda Makovec, Ráďa Zajícová, Pavel Kubát, Iva Kořenová, Tomáš Zajíc, Jazz Pilgrim. Wow. Moc děkujem. Sledujte náš YouTube kanál Videodeník Česka. Poznávejte spolu s námi krásy České republiky. S Videodeníkem Česka můžete sledovat i kulturní dění ve vašem okolí. Videodeník Česka vám dává tipy na výlety po celé České republice. Seznamte se se svéráznou pražskou čtvrtí v našem pořadu Vždycky Žižkov. Videodeník Česka vám přináší i reportáže ze všech koutů republiky. Videodeník Česka vám přináší nejrůznější sportovní zážitky. Dejte odběr tohoto kanálu a sledujte náš YouTube kanál Videodeník Česka.